Čus, vítám vás u nového dílu Analýza textu na kanále The Mac. Jsme moc rádi, že vás předchozí díl bavil, že vás baví to, jaký jsme tomu dali nový kabát. Jsme samozřejmě rádi a proto jsme se s Hugo Hype Trainem hned vrhli na analýzu dalšího textu, dalšího tracku. Slyšíte, že repráček od Nice Boye už ví, co budeme analyzovat. Je to Izomandias, Nick Tendo, track Láska a bolest. Tady jsme to museli vzít trošku z jiného pohledu, protože kdybychom to měli analyzovat bar po baru, tak toho moc jako nezanalyzujeme, museli jsme to vzít jako takovej celek. Jak už jsem říkal, jedná se o takovej abstraktnější přístup k tvorbě a umělci tenhle ten přístup používají většinou, když chtějí popsat nějakou atmosféru nebo třeba nějaký sebepoznání, což je právě příklad tohohle tracku. Je to taková dost osobní věc, skoro to působí až jako zpověď a komunikují se tady skrz obrazy nějaký pocity. Než začneme u konkrétních věcí, tak je potřeba si říct, že takhle jsme ten track interpretovali my v kontextu vlastně věcí, které o těchto dvou interpretech víme. A myslíme si vlastně, že Izomandias i Nick Tendo jsou tak oblíbený, že tvořejí ty texty tak, aby si v tom každý našel to svoje. Takže to, že já v tom kontextu najdu něco, co sedí na mě, tak to neznamená, že si v tom kontextu nemůžeš najít něco ty s nějakou úplně jinou životní situací. A to je podle mě na tom úplně super. Takže pokud jsi v tom našel něco jiného, tak nám klidně napiš dolů do komentáře, co to je. Musím ti říct nějaký věci první, že necítím se úplně ok. Hudbu vidím jako barvy, ale... To s tím Izomandiasovým tématem bývá struggle s famem, kdy vlastně on sám tvrdí, dej si pozor na to, co si přeješ. Mohlo by se ti to splnit, kdy je vlastně nějaký ideál mladého člověka, který chce změnit svět svojí hudbou, tak právě s tou stoupající slávou, povinností, zodpovědností se může stát z toho krásného snu až noční můra, kdy vlastně kvůli neschopnosti udržet si nějaký stálý vztahy, samozřejmě kromě toho nejbližšího kruhu a rodiny, nebo třeba například nějaká absence domova, kdy vlastně s náročným kalendářem nějakého turné, co člověk vlastně bydlí po hotelech a nemá tam prostě, má tam tu absenci toho domova, jak jsem říkal. A právě tyhle situace můžou člověka uvrhnout na temné místo, kdy nějakému, když to řeknu blbě, normálnímu člověku může přijít nějaký Izomandiasovo chování jako iracionální, ale je to právě z těchto důvodů, který normální člověk nemůže pravděpodobně pochopit. Splním můj joint, snažím se vypnout hlavu. Teď žádný studio, jdu z baru do baru a z baru do Prahy pak... Daň, kterou si bere životní styl ačkovýho rapera, je vysoká a pro Iza představuje podle všeho sebemedikaci alkoholem a drogama, což mu otvírá nějaký na jedné straně obzory, ale na druhé straně to může to být taková malá náplast na věci, které ho bolej nebo třeba trápějí. A vlastně zároveň můžou tyhle tendence vyústit až třeba do problému, který je potřeba řešit. Zároveň se Izo a Nick na tomhle tracku do velké míry zaobírají lidskýma hodnotama, za kterýma se honí, jako jsou čas a peníze. Ale jediný vlastně hodnoty, které pro ně existují, jsou láska a bolest, což může znít trošku zvláštně, protože bolest je vlastně negativní věc, ale když se na to koukneme nějakou východní filozofii, tak víme, že třeba existuje yin a yang a jedno bez druhého nemůže existovat. Přestal jsem věřit na peníze, byla to pás. Láska a bolest protínají prostory. Stejně jako z lásky může totiž člověk profitovat i z bolesti. Bolest může motivovat, bolest může nakopnout. Bolest vlastně umí teda i uzemnit, ale zároveň je nevyhnutelná pro nějaký růst, ať už fyzický, když chodíte do posilky, tak vás to prostě bolí a ta bolest je prostě tomu nevyhnutelná, ale fyzicky, ale zároveň i samozřejmě psychicky, duševně. Láska je v tomhle případě vlastně úplně stejná, může člověka posunout, ale i zabrzdit. Izo a Nick vnímají lásku a nenávist jako vlastně
dvě strany jedné mince, ani jedný nepřisuzují, jestli je dobrá nebo špatná, ale vlastně tyhle vlastnosti, jde o takový jako zrcadlový obraz jedné věci, stejné věci, a opět jsme zase u toho, jedno bez druhého nemůže existovat. Tahle životní filozofie se většinou objevuje u lidí, kteří zažili smrt svého ega, ať už pomocí medikace, nebo psychonautik, nebo třeba náboženství. Ale vlastně právě smrt ega způsobuje následný vlastně nějaký procitnutí a následný akce, který pomůžou člověka dostat se zpátky na tu správnou cestu. Opačně funguje třeba alkohol, který samozřejmě žádný situace nevyřeší a většinou nebo častokrát je ještě zhorší. Myslel jsem si, že jsem mok, ale bylo to přesně naopak. Sprděli fakt do furt. Nikova Sloka je velmi osobní a popisuje spíš takový proces. Možná kvůli větší míře introspekce a intimity používají izoanik takový abstraktnější výrazy. A my můžeme vlastně Iza brát jako takového staršího bráchu Nika, kdy Izo rapuje o těch věcech, že už si je zažil, a Nik Tendo naopak je v tom procesu a tím nám dává vlastně nový úhel pohledu na tu stejnou věc a umocňuje se vlastně tak dynamika staršího a mladšího bráchy. Nik Tendo tady mluví o střízlivosti a o tom, co pro něj znamená v kontrastu s jeho minulostí. Reflektuje tady vlastně svoji minulost, ale zároveň teda ještě dodává, že ještě není úplně tam, kde by chtěl být. Zároveň ale taky připomíná, že čistá hlava není úplně všechno. Člověk by si měl v hlavě i doma symbolicky jako uklidit a to vlastně symbolizuje takovou jako seberozvoj a práci sám na sobě, což je hodně důležitý, případně třeba terapie, a to tenhle ten track vlastně i taková terapie je. Času třeba víc nej, ale jsou zákoutí, ve kterých se bude držet špína na fuk. Ani na konci téhle cesty ale nebude všechno zázračně vyřešený. Jeho životní styl si vybírá svoje následky. Nik Tendo ví, že jeho vnitřní bolest nikdy neodejde úplně, jak by vlastně taky mohla, když je jenom reflexí lásky. Je to opět ten uzavřený kruh, kdy láska plodí bolest a z bolesti vzniká zase láska. Na závěr bych jenom dodal takovou zajímavost, že podobný přístup se používal v kytarové hudbě v 70. 80. který textově tyhle ty dva interprety, Izomandias a Nik Tenda, dost ovlivnili. A my jsme u konce dnešní analýzy, dneska to bylo opravdu náročný, člověk musí opravdu zabrousit do hloubky, jak už jsem říkal, každý si v tom najde to svoje. A já se na vás budu těšit. Vidíme, že repráček od Nice Boye má aktualizovaný software a ví, kdo je aktuálně první slavík, který vyhrál vlastně v kategorii rap a hip-hop. Což se docela hodí, protože jsem se vás chtěl zeptat, co bychom měli zanalyzovat příště. Takže možná nějaký track od Atmo Music, který vás zajímá, chtěli byste se na něj podívat víc do hloubky, zjistit, co vlastně kluci v Atmo Music tím mysleli, tím textem. A nebo něco úplně klidně jiného, napiš do komentáře, napiš, jak vás to bavilo. A já se zase těším u dalšího videa na kanále The Mac. Čus. Jak to myslel, jakoby, jak se usmíváš, má lásko? Ale ono zatím něco bude. Hugo Hype Train se na to podívá a najde tam ty zákoutí, který to skrývá. A nebo taky ne.